Nejlepší bude, že šel do komunity. A tady to je na zarobí. To asi nedíl nejde, no. Nebyli už to továrny nedali. Jo. Já bych za ní přišla, jsem si nevyslela. Já budu to běhat, no. A ty to pro mě napsal, aby se nebrát. No takhle jsem já říkala, jak dá se deset. Tak ty píše dobře, tam ty se všechny koukal. Jo, tam ty se všechny koukal. A teď mě díváš. A normálně vyvolají na kameru. Ahoj. Ahoj. On je šéfem tímhle sáku. On stojí takhle třeba, on stojí takhle na kopci, má vysílačku a ukazuje jemu lidi sebrat. A tam tu všechno tomu svila paně.